Ahoj, zdravím vás opět z Kolína, kde 5Gčko téměř číhá za rohem. Tak buďte ve střehu, protože první ukázka instalované technologie 5G je tu. O co tady běží a jak to běží? Jednoduše. Na přidělené testovací frekvenci 3,5 GHz máme k dispozici opravdu první fungující 5G vysílač. Kromě vyšší rychlosti nám 5G také přinese mnohonásobně kratší odezvy. Latence neboli odezva je čas, který uběhne mezi odesláním pokynu a jeho potvrzením o přijetí z místa, kam jsme informaci poslali. V reálu je to čas, co uběhne od zavolání na kamaráda až do chvíle, kdy vám odpoví. U zařízení, která budou jednou řídit dopravu, chytrá města, užívat se v robotizaci nebo ve virtuální realitě je potřeba, aby reakce byla okamžitá, bez sebe menšího zdržení. To testujeme v Kolíně se společností CETIN a vybavením od společnosti Ericsson. Tahle hra ve virtuální realitě snímá a monitoruje každý váš pohyb. Díky super odezvě a rychlé komunikaci tu máme unikátní zážitek ze hry. Ti z vás, kdo zkoušeli někdy hrát online ve virtuální realitě, nám dají za pravdu, že když blbne připojení a vaše tělo reaguje na vjemy, které jsou opožděné, začnete mít závrať, bude vás bolet hlava a můžete se i zranit. S 5G tohle nehrozí, odezva je totiž okamžitá a slovo realita je opravdu na místě. Další demonstrace užití je rozšířená realita neboli RR, kterou můžete znát pod anglickou zkratkou AR. Tu využíváme v některých našich Smart Auto aplikacích, ale zde ji můžete zažít v opravdu unikátní podobě a na vlastní oči vidět její praktické využití například ve stavebnictví. 5G už je opravdu blízko. Obecně se odhaduje, že to bude již v roce 2020, kdy se 5G objeví v komerčním prostoru. Doufáme, že se těšíte stejně jako my. Děkujeme za zhlédnutí a jestli se vám líbilo dnešní video, mrkněte na další.